Kanoniři před vynikající atmosférou prohráli na nájezdě s Chomutovem. Poprosil bych trenéra Jana Pezeru o komentář z utkání. Jsme neprohráli, my jsme se porazili naprosto sami. Padli jsme 6-3, měli jsme balón pod kontrolou. Soupeř vlastně ani nevyvíjel žádnou extra velkou aktivitu pro to, aby se ta hra měnila. Zkušený tým to zvládne dohrát s míčkem na hokejce a ten zápas si pohlídá. My jsme vlastně má neuvěřitelnýma chybama posadili soupeře na skore. My jsme jim regulárně prostě na ty branky svým rozhodováním přihráli. My jsme prostě jim ty situace vytvořili. Tohle bylo hrozný. Jak moc se říct, že se dostalo vlastně dvakrát v zápase, že jste vedli 3-0, soupeř se dostal na dostřel 3-2, následně jste vedli 6-3, soupeř vyrovnal? Určitě tohle je problém, na druhou stranu už jsem o tom mluvil, máme spoustu nevyhraných hráčů a bohužel se to zase projevilo. Tentokrát se teda ještě k ním přidali ty zkušený hráči, který to utkání i za tou stavu 6-6 musí zvládnout jinak, než co tam předvedli. Nicméně nejvíc mě to mrzí z jednoho důvodu, my teď neprocházíme úplně dobrým obdobím a na začátku nemám klukům co vytknout, dobře se na ten zápas připravili, byli naprosto koncentrovaní, společně hodně pracovali a hodně se snažili, aby si ten náskok vytvořili a pak stejnýma chybama, o kterých se bavíme pořád dokola, posadíme toho soupeře na koně a dostaneme ho do zápasu. My jsme tady dneska byli největší školáci na hřišti. Nebyli na tribunách, ale jsme byli my. Jsme to zahrali jak malí děti ten zápas. Už jste zmínil školáky, kteří byli v hledišti, tak co říkáte na tu bouřlivou atmosféru, která tady byla? 931 diváků. Tak to je super. Mně teda přijde, že jich bylo víc než 931. Na druhou stranu v některých pasážích nám to dělalo těžší, protože ty kluci s tím nemají zkušenost, je dobře, že si to vyzkoušeli. Myslím si, že ten projekt se povedl, doufám, že se děti bavili, protože padlo spoustu branek. Bohužel by asi ta atmosféra nálada byla veselější, kdyby jsme zvládli ten zápas vyhrát, což se nestalo. Děkuji.